Každý kůň je opatřen průkazem koně, ve kterém má zaznamenané veškeré zdravotní záznamy, očkování proti chřipce koní, případně tetanu, který je povinný, to očkování proti chřipce, a pak tam má vyšetření na infekční anémii koní. A něco pár řádků přečetla. Já, Hubert všech jezdců pán, se k vám jsem byl zavolán. Jezdecká sezóna slavně končí, každý oddíl mnou se loučí. A dnes, tedy v slavnostní chvíli, do řady jste se postavili. Vzrušení udatné sportovce za chvíli proměníme na lovce. Lišku, jen těšte se, budete honit po lese. Mástr v čele, tak zlomte vás. Nesmí přeběhnout nikdo z vás. Kdo z koně dolů chtěl by jít, musí se mástra dovolit. Kdo z koně spadne, je miné. U soudu trest ho nemine. Ať se z vás nestane divá zvěř, co neví, že všechno má svou mes. Ať z vás nejsou ti blázni prokletí, co nemají ohledy k zvířeti. Tak já děkuju za krásné přivítání. Chtěl bych vás zároveň přivítat za Lesy České republiky, který jsou vlastně spravovatelem tohoto areálu, za obec Vítěznou, která podporovala, zároveň hlavně velkým podporováním je obec Nemajov. Dneska vlastně jde Lišku Ríša Horáček, předstupuje Mališčí ohon, mástra Natálka Minářová, Alžbětka Darvašová, tak Julča Medikusová taky předstoupí. Tak já tě zdravím při dnešní Hubertově jízdě a ptám se, ty jsi tady loni byl? Byl jsem tady, dělal jsem mástr. A letos povýšil jsi. Jo. A to je čí zásluha? Paní Horáčko i moje mámy. Podle čeho se to určuje? Podle zkušeností jezdce a koně. Thank you.
Natálko, pokud si vzpomínám, tak jsem tě v loni natáčel, ty jsi tady byla a já se ptám, byly nějaké úspěchy? No, byly úspěchy, no. A jaký úspěchy jsi měla? Čtvrtý místo na mistrovství České republiky ve všestrannosti a první místo ve východočeské oblasti ve všestrannosti. Pak nějaký hobíčka, jakoby hobby parkoury a pak jsme tam měli něco, jakoby military, že jsme začínali první jakoby sezónu oficiálních závodů. Takže jsi byla úspěšná a koníček je stejný? Ne, no na závodech jsem měla tuhle tu kobylku, no. Thank you.
Thank you.
A přistoupíme k vyhodnocování. Takže nejdřív začneme terénním parkourem a kategorie pony. Na třetím místě se umístila Alžběta Darvašová. Na druhém místě se umístil Richard Horáček. A na prvním místě se umístila Natálie Minářová. Třetím, pravda. Takže na třetím místě se umístil pán Jiří Berger. Ten tady ale není. Bergerovi museli odjet, takže my mu cenu předáme a určitě jim zatleskáme. Na druhém místě se umístila Adéla Horáčková. No a na prvním místě se umístila Adéla Bergerová. Zatleskáme, protože tady taky není. No a jedeme druhou soutěž, jízda zručnosti. Jak se vám líbila jízda zručnosti? Žádný aplaus, byla super. Tak, na třetím místě byla Alžběta Darvašová. Na druhém místě Natálie Minářová. Tak a na krásném prvním místě se umístila Adéla Horáčková. Tak a jdeme na poslední soutěž halalí. Kde na třetím místě se umístil v rychlosti s koněm Ríša Horáček. Na druhém místě se umístila Alžběta Darvašová. Tak a první místo v halalí pony Natálie Minářová. Tak a jedeme kategorie halalí velký koně. Třetí místo si získal Vašek Lokven. Na druhém místě se umístila Adélka Horáčková. Eliška Kudrnovská. A já bych ještě určitě hrozně ráda poděkovala našemu lékařskému dozoru, kde pak ho máme, pana Chroboka. Takže vám za všechny děkujeme, že jste tady nechci, s námi ale... celý den byl a že jste nás dohlížel. No, já tak, jsem dohlížel. Zdraví naši koni. To se žena bude mít. A ještě máme cenu útěky za jednoho koníka, který s váma celé absolvoval, ale nabral jiný směr.